Stáž. Tak přesně to čeká na absolventky školy Alfea na místo prázdnin. Opravdu musíme letět na zemi? Ani se mi nechce věřit, že jsme byli jediné, komu se tu podařilo najít poslední vílu. Měli dostat Bloom? Ta o tomhle místě všechno ví. To by pak nebyla žádná zábava. Úkol, který máme, se ti bude líbit. Studovat pozemskou módu. No nic, přečteme si kupu knížek, abychom náš úkol zvládli. Musí to jít přece i jinak. Třeba bychom mohli požádat někoho o pomoc. Hej! Víly si vždycky vzájemně pomáhají. Stelo, podívej! Tahle víla tvé žádosti vyhověla. Cože? Ty nejsi víla. Co tím chceš říct? I když nezvládáš magii, nemůže tě to zastavit, když se chceš stát tím, čím chceš. Náš drahý profesor Vizgis tvrdí, že velké umění transformace je schopnost odlišit se, když všechno ostatní zůstane stejné. Pamatuj na jeho slova a dej se do díla. Staň se tím, čím chceš být. Staň se jednou z nás! Tady si pro svoji vílu můžeš vybírat barvu vlasů a účes, který ji nejlépe padne. Můžeš také měnit tvar a barvu jejich očí. Klepáním na šipky vedle ikon měníš odstín pleti, tvar a barvu rtů. Jen si to vyzkoušej. Když se na svoji vílu budeš chtít podívat z jiného úhlu, jako by to bylo v opravdické zkušební kabince, klepej na šipky pod svojí postavou. Klepni na ikoně postavy a víla se podívá směrem na tebe. My děvčata máme ráda, když můžeme měnit svůj zevnějšek. Chceš-li vybírat jiné svršky, boty a doplňky, nebo chceš-li třeba změnit svůj účes, klepej na šipky vedle ikon. Paráda! Vždycky mě potěší, když mohu přivítat novou vílu. Hele, transformace mohou být i zábavné. Teď doufám, že jsi připravena nám pomoci. Nevím, jak to chodí u vás, ale v naší škole nám učitelé na léto navalí vždycky pořádnou nálož domácích úkolů všeho druhu. I když jsme už školu ukončili, Laila a já jsme se museli vydat na tvoji planetu, abychom si nacvičili transformace bez použití magie. To je dovednost, kterou musí zvládnout každé děvče. Konec konců svůj zevnějšek měníme rádi, no ne? Škoda, že neznáme tradice a kulturu jednotlivých národů na Zemi. Proto jsme se rozhodli požádat o pomoc tebe. Naším úkolem je vyzkoušet různé styly a vizáže, jaké používají děvčata na Zemi. Ty si zvolíš oděv podle země, do které se vydáš, a my se budeme učit podle tebe. Jsem si jistá, že s tvojí pomocí ten úkol zvládneme mnohem lépe. Vidíš těch pět obrázků? Ty představují místa, která můžeš navštívit, aby ses seznámila s místní módou a s místními zvyky. Klepnutím na jeden z obrázků zvolíš místo, na které se vydáš. Zbožňuji Paříž, město velkolepé kultury a prvotřídní kuchyně a kolébka elegantního pařížského stylu. Zbožňuji Paříž. To je opravdický pařížský styl. Vypadáš jako kočka z romantické komedie. S'il vous plaît? Mohu si vás vyfotografovat? Vyrážíme do Japonska. Tam můžeme obdivovat květy třešní a divy techniky. Vyrážíme do Japonska. Vypadáš jako skutečná tokijská školačka. A víš ty vůbec, jak se drží jídelní hůlky? Ukáž, teď by to chtělo foto. Mám ráda tropické ostrovy, palmy, vlny oceánu a rozesmáté lidi. Sem se vydáme na prázdniny, až budeme se svým úkolem hotovi. Ty jo, to je skvělý oděv. Na prázdniny strávené na Kanárských ostrovech. Řekni sír. Vyrážíme na divoký západ. Do země odvážných kovbojů a těžce pracujících farmářů.
děvče určitě ví, jak se hází lasem. To je trefa do černého. Na fotce se budeš skvěle výjímat. Chtěla by ses vydat do Ruska? Největší země světa je nepochybně plná překvapení. Skvělé! Můžeme vyrazit sáňkovat. Ruská zima je nádherná, když se teple oblečeš. Jen ještě fotečku, prosím. Fíha, skvělá práce. Prázdniny máme zachráněné. Hej, Stelo, mám pocit, že ještě někomu dlužíme poděkování. Ne, nedlužíme. Mnohokrát ti děkujeme za pomoc. Spolupráce Wheel je něco úžasného. Můžeš nás také zavolat, kdykoliv budeš potřebovat naši pomoc, nebo když se budeš jen tak chtít promluvit. Správně. Je skvělé mít přátela i na jiných planetách. Právě jsi se stala jednou z Winx, takže není pochyb o tom, že se znovu setkáme. Hodně štěstí.